V sobotu 11. července proběhl na Soboteckém náměstí již 5. Třešňový jarmark, který zakončil festival Šrámkova Sobotka. Letos počasí přálo a jarmark byl skutečně třešňový. Letošní jarmarční třešně pochází z Českého ráje, z Markvartic, a je to hedelfinská německá odrůda, ale z Českého ráje s láskou tady pro vás zraje. Návštěvníci mohli od regionálních pěstitelů ochutnat nejen třešně, ale i řadu jiných domácích produktů. Více o programu nám pověděla Barbora Stašková. Letos máme jako každý rok sobotecké spolky, mažoretky a sokoly. A jako hudební doprovod jsme zvolili saxofonové kvarteto pana Žemličky. Na účastníky jarmarku čekal bohatý kulturní program i zábava pro děti. Netradiční nástroj a práci na něm předváděl zručný tvůrce Jiří Šádek. No, tak je to soustruh na obrábění dřeva. No, na principu pohon jízdním kolem, to je, že? Napřímo, no. No, jinak tady máme vrtačku, tady se taky brousí. Zájem o dřevěnou káču a další výrobky byl veliký. Kolik tyto věci stojí? Nejlepší věci jsou zadarmo, takže se neplatí nic, ale musí si to teda tady odšlapat, že odsloužit. Děti i dospělí si mohli pochutnat na koláčkách od místních baráčnic nebo přispět na dobrou věc v dobročinném vetešnickém koutku Poklady z půdy. Jako v předchozích letech budou takto získané prostředky použity na zlepšení veřejného prostoru. V loňském roce jsme nechali zhotovit, vybrali jsme vlastně na Třešňovém jarmarku peníze, které nestačily, proto jsme se připojili ještě k velkému jarmarku na závěr léta a finanční prostředky postačily nakonec na výrobu vjezdové cedule do Sobotky od uměleckého kováře Martina Svobody z Nepřívěce. K čemu bude použit vybraný obnos tentokráte, měli možnost rozhodnout občané, kteří do benefiční sbírky přispěli. V Městském divadle probíhala závěrečná prezentace účastníků skupinových a rozhlasových dílen v rámci festivalu Šrámkova Sobotka. Jehož hlavním tématem byli tento rok staří mistři. Čím se liší tento festival od jiných festivalů, nám popsal jeden z organizátorů akce Libor Vacek. Tou první a nejdůležitější zvláštností je to, že je to festival velmi dělný. Myslím tím, že většina jeho účastníků tu tráví čas velmi aktivně, to jest nějakou prací. Je tu spousta dílen, ten počet se ještě rozrostl oproti dřívějším letům. Pracuje se tu jak na interpretaci mluvené, tak i divadelní, na hudební interpretaci, překladové dílny. Byly tu i dílny, které se dotýkaly některých základních rozhlasových řemesel. Pokoušeli se tu psát krátké rozhlasové hry a natáčet rozhlasové dokumenty. Čili většina těch účastníků ten týden strávila velmi aktivně a to je takové základní specifikum tohoto festivalu. Letošní 59. ročník je u konce. Jak byste zhodnotil jeho průběh? Před chvílí jsem mluvil s jedním kolegou, který tady strávil týden a který tu byl poprvé. A on říkal, mě fascinuje, jak v tom, co vypadá jako neustálý chaos, to všechno funguje. A zdá se mi, že to je možná nejpřesnější charakteristika toho, jak probíhal letošní festival Šrámkova Sobotka. Protože zdánlivě neustále něco nebylo, co mělo být a bylo něco jiného a spousty věcí se nějak měnily, ale všichni jsou spokojeni, nikomu nic neschází a všem je dobře. A to si myslím, že je podstatné. Takže já bych řekl, že letošní festival se vydařil a že dopadl dobře.